Čauky mělky na zdraví lidi, vítám vás opět u hry Fantasma Deja Vu a minule už jsme právě byli z té hypnózy, jenomže jak je právě Faith hypnotizovaná, tak nás těma nůžkama nezabila. A Zachary teda potáhne někam do prčic a vůbec ani netuším já, co bude. Teda zatím ještě tuším, ale moc dlouho to tušit nebudu, protože se možná dostanu do toho místa, kde jsem právě naposledy mohla bejt, než se ta hra začala fakticky úplně hatit. Sice už by si člověk bejval, myslel, že prostě, jak jsem říkal, si ve středu, že se to v ten pátek ty si místi určitě nenainstalujou, tak samozřejmě se nenainstalovali, protože já měl prostě problém s tím originem, prostě error, pořád úplně šílenost, no tak jsem ho teda logicky dala pryč úplně. No, jenomže říkám, jak je ta Wi-Fi naprosto šílenost. Tak to právě nešlo pomalu zpátky ani. No, tak jsem teda naštěstí ten origin někde prostě nějak našla, ani to nebyly ty sice původní stránky, ale vydavatel to prostě byl stejný, normál origin Electronic Arts. Jenomže, no to právě vůbec nejde dát zpátky, prostě vůbec. Takže ne, že bych neměla s tím čtyřku a měla aspoň celou dvojku a trojku. Nepá, já jsem dopadla až přímo tak, že mi zbyla jenom základní verze z trojky na Steamu. Takže to jsem teda pěkně dopadla. A nemůžeme být v sajku, protože za pár hodinek dorazí expert od vedle, dokonce i od rodiny a nějak něco s tou Wi-Fi-nou udělá, říkám. Teďko už je to jako vodost teda lepší, než prostě to bylo ve čtvrtek a v pátek, to byla prostě úplná mizérie. Já tam nemohla ani dát to slibování video, ty stefordský paničky. Já myslela, že to tam bude tak v sobotu, v pohodě. A ono to tam právě došlo až v pondělí. Já říkám, v pátek bylo večer 9% nahraného videa. Tak jsem myslela, že přes noc toho jakože prostě bude. Takhle jsem zvykla, že to prostě bejvá, i když je to zpracovaný. No, asi budu hrát s nějakou dobu podle nápojí, protože mě to prostě nejde hrát, když mluvím zrovna o tutom. Takže to půjde rozsekat. A ono jo, hele. Můžete prosím přestat? Pohyb. A nemůžeš přestat ty, laskavě. Co se to děje? Nemůžu kontrolovat svoje tělo. Jasně, půjď pod se mnou na volno. Všechno, co jsi vzal, zahod. Ale já to potřebuju. Bohem kartáčku. Moje ruce, poslouchají Ryanovou instrukce. Nemůžu kontrolovat svoje tělo. Ty zatracený nemocný ďáble. Faith, honey. Come say goodbye to your brother. Drahuš, pojď se má řekni s Bohem svým bratrem. Taková škoda. Přál jsem si, abych mohl vidět něco víc lidí, kteří mají hlavu jak vy. Teď vás poprosím o vodu, můžete se topit? Jo, prosím. Jsme pod vodou. Ale žiju. To se už stalo? Ježišmarja, ten jsem krám. Takže řekneme, že asi zítra už bych to mohla normálně začít nainstalovávat a už by se zase mohla opět vrátit Resident Evil. A i když to prostě nějak instaluje ten režim, to stejně prostě. Nějakou dobu se to jakože instaluje a pak to se mě zase spadne error code. Jo, film, který byste normálně zjeli za hodinu 50. Já ho měla rozkouskovaný na 3 dny, protože to ta Wi-Fi-na fungovala v nějakou chvíli. Pak zase ne. Prostě to bylo šílenost. Zase ty! Pomůžeš mi odsud, jasně. Jasně. Mohla by si to taky zmášnout na pověru. Teda příručku? No ne, ani jsem zrovna nechci.
Já nejsem dneska nějak krapeť v náladě, dneska mi ta hra nějak nebaví vůbec. Že by za to mohl ten test v 11.45? Nebo toho, jak jsem si nervovala z jakýsi známky, pak jsem měla málem konec světa z toho, že jsem dostala dvojku z angličtiny, šílenost prostě. A pak jsem si řekla, Ježiši Kriste, ty jsi měla prosím tebe na základce dvojky, fuk, tak co tady, tady s toho děláš? Jako ještě ne. Zase z toho jsem tak moc nedělala. Vlastně skoro vůbec nic. Já totiž jako nejsem jako někdo, nejmenovaný člověk, já si to prostě ještě pamatuju v živé paměti, že prostě má dostala trojku a konec světa byl. No jo, když já je to furt zvyklý na jedničky, tak se najednou můžu zbláznit. Já byla teďko taky zvyklá na jednička, že bych si nějak zbláznila, že kam to je, ježišmarja, teď jsem zároveň dostala jedničku v tu chvíli. Já říkám, nějak ta hra dneska na mě působí takovým nudným dojmem. Vůbec prostě nevím, jak se odsaď mám pořádně vyhrabat. Tady jako není jako moc nějak co dělat, takže je všude otazní. A lupa je jenom tady. A nic nám to nedělá. Cože, co? Báška. No tak dobrá. Tak. Jasně, proč ještě velmi stesku? Cože? Jak je sakra možno, že během chvíle uběhne 7 minut? Jeee, tady se nám podtopila. Ja, tak ta maska, tak tyjo. Ticho, tady nám to už hlásí hledačku pomálu a... No, teď už bych snad mohla i poletit příručky. Sice mě to vůbec nějak dneska nebaví, ale evidentně mě to asi nebaví tak vůbec, jak jsem myslela. No tady je ta hledačka. Člověku to utíká celkem rychle. Třeba mluvíš o něčem jiném. Ne, morphing items. Nesnáším nějaký objekty. To tady nemůže být, říkám normálně seznam, prostě budu klikat. Já myslím, že morphing znamená strašidelné objekty, jako kdysi. A pak mi to už nesou to objekty, co se umějí, že to chvíli něco a pak něco jiného. Jako jste měli prostě třeba plácnu. Zakázaná TS městu mimozemšťanů. Tam, jak jsem tady měli ty skryťáky. Hidden object, skrytý předměty. Víme, o co jde, jak se to tam měnilo. Shallows. Mě už zase napadá Shallow. Já ne. Lady Gaga, Bradley Cooper. Jo, co zase, když neposloucháte moderní hudbu? Myslíte si, že je to z toho roku, protože jste to předtím neviděli, protože já už asi nevím, jak dlouho neposlouchám moderní hudbu z té doby. A pak říkám, no to je dobrý, to si volejknu, to si musím pustit znova. A pak, já neřív, to bude tak 2021, že je to z té doby. A pak, 17. května 2019, už je starý dva roky? Jak to mám sakra asi vidět? Ty člověk by si myslel, že to má dát prostě na zelenou. A ono to evidentně na té zelené pokaždé není přehele. Ty to bylo na zelené, kam to chceš mít? Na červené? No, teďko evidentně jo. No tak jako, teď to mám zase dát kam? Ono je to pokaždé jinak. Počkej, ono je to zelená a červená. No jo. Taky jste si dalo všimli, že to pokaždé nebylo na té zelené. To je taky nějaký kunský, ne? Logicky byste to měli dávat na zelenou, vy taky nejezdíte na červenou. No nejezdíte, někdo nejezdí vůbec na nic. Já taky nejezdím na nic. Tak jako přecházíte, dobře. Když už se máme bavit i v tom okruhu lidí, co zrovna nemají řidičák a nic neřídí. Nebo na kole, taky byste nejeli na červenou. Nebo nějaký machýrci, jo. To zase je takový to, že nemáte si na červenou, neznamená proto, že byste měli. Jako, že se mají porušovat pravidla. Blablabla, ježišmarja. Já zase přemýšlím asi, jak za sebou abeceda. Ale co to?
někdo nebo něco mě sleduje. To nebylo asi okolo tohle z toho. No ty chceš dvě masky, co? A já tady mám zatím takového Mercuryho. No vážně, tak poradce. Ježišmarja. S elektrikou si tak můžete dát poho. Asi ne, když to tady probí, tak dál nět nemůžeme. Prý dál nět nemůžeme. Aha. Řekni to ještě dvakrát. Já mám vždycky takovou tendenci. Vždycky, když něco řeknu, tak to mám po sobě ještě tendenci jednou zopakovat vždycky nejmí. Já jsem jednou něco řekla, teď to říkám furt. Jako tohle zopry a ten tvůj prsten je mi na pohybení zadku hodnej. A pak přes prsten, blbečku. Tak to pořád opakuju posledních pár dnů furt dokola. A říkám, už jsi sama sobě, mohla by si s tím přestat leskavě. A pak ne, vůbec ne, nemohla. He, ježišmarja, už jsem příkladost. A zdá se, že pozor, další salva. Ježišmarja. To se mi pak jako nestalo, abych takhle příklad ve videu. No tak klíčky. Ježišmarja, nechci nějaký elektrikářský krámy. Co jsem elektrikářka? No nejsem. Jo, zapojit někam kabel a nějak tohle, co to jo. Já aspoň už můžu zase vypalovat. Hele, říkám, já jsem trpělivý člověk, já si na to klidně počkám. Říkám, normální člověk stahuje. Tak maximálně 5 hodin. Ježišmarja, omlouvám se, ale vypadá to, že je tady studený odchov. No jo, já taky musela stát už 5.47 už. 5.47 jsem se hnala, abych prostě měla klid, protože já z té známky nevím už z čeho, to je totiž jedno vlastně úplně, právě proto říkám, že nevím z čeho, i když vím z čeho, že je to prostě zkrátka jedno. Tak jsem úplně byla hrozně vynervovaná několik hodin předtím, pak jsem si teda oddychla, právě proto jsem stala tak brzo, prej rychle, jako na natas, prej no jednou se na to podívat přece musíš, ne? Prokli se pán, ježišmarja, co je zase tohle? Ježiš, co to? Tak co jsem teda úplně jeli? Jo, aby si nabil elektrickou krabici, mačkej přepínače, jasně, ve správném pořadí. A nemáte tady na to návod, to by se mi jako hodil. To si dělají kozy. To si dělají kozy? Ty děti tam to hrozně moc. Na to ani nebudu mít trpělivost na to už. To už teď mi to nejde. Tak teď se ukáže, jestli jsi trpělivý člověk. Já jsem si právě před chvilkou celkem nadběhla, že jsem říkala, že jsem trpělivý člověk a teď tohle. Ne. Nenechám se zastrašit, ne. Takže jedna, dva. No teď jedna, dva, tak co je? 3, 4, no. To zvládneme ještě. 5, 6, 8. Takhle to bude po těch 4, myslím, úplně ideální. 9, 10, 11, 12. No. Počkat, jo. 13, 14, 15, 16. Tak jo, první fáze hotová. Ježišmarja. Mě úplně děsí to poslední, to mě ještě tak jako že nějak neděsí, ale fakt jako tam to poslední fakt děsí. Říkám, já jsem se zase úplně zhrozila poprvé, jako že si dělají kozy prostě jako. No. Ne. Hele, máš 4 teďko. Tak, dipa máme 5, 6, 7, 8.
5, 6. Kde je ta srbička? Haló? Jo, tady. 5, 6, 7, 8, jo. Takhle. Jožuš. A je dobrý, že člověk jako nemusí jet od začátku. Že se to dělá podle určitých fází. No tak to bych ale jako kurňa mohla dát. Sice už mě to tady zase manipuluje, jako zmáčky mě. Jde pá, já se nenechám jen tak opít rohlíkem. A zdávat takhle jednoduchou věc. Takže si jako vyprošuju. Hop, tady, tady. Tak, kráme. No tak. Ježiši Kriste. Nějak se tomu nechce. No. Aha. Aby to ještě nechtělo. Tak počkej. No, no. Jdete nám to zrovna dělá velký kůlový a mačkáte, co chcete. Vy prostě zmáčete tu ty dvě, nebo tu ty dvě. A pak ať mačkáte, co chcete, vám to nedělá nic. No já to říkám nějaký pochcení. Jo, hele, když už mluvím o tom, jestli je něco pochcení. Teď jsem si vzpomněla na to. V poslední části tuté hry. Jak jsme tam měli ten cifernka, jak to tam tu 45 nechtělo dát. Já jsem si toho pak všimla, pak si říkám, tyjo blbec, já měla jít zprava a ne zleva. Tam byly ještě právě ty šipky, že to máme k tomu číslu dojet zleva nebo zprava, pak mi to došlo. Takže všechno není chyba hry, ale ty to říkám je celkem jasný. Ježišmarja. Tak něco hlavně zmáčkne. Jako takhle třeba. Já pak jako zkouším, co mi to kde udělá. A je mi úplně jedno, co zmáčknu pomalu. No, proto. Hele, aspoň tuto ať dáme. Zase. Nic od toho nežádám, jenom dodělat jednu podělanou minihru. A zase vidíte, hele. Tohle dělá prd, tohle taky dělá prd. A přitom bych řekla, že je tak jako pravidlem, aby se nejdřív zmáčklo tuto, pak tu ten krám. No tak teď to nevyšlo, protože jsem byl úplně mimo. No takhle přesně.
kolečka, tohle to ten spínač. No spínač, já už mám, nevím, co je. Kolečka? Ne? Jako pardon, ne, barem mi trpělo si právě co taky. Neříkejte, že nejsem trpělivá, teď zase všichni budou říkat, že trpělivá vůbec nejsem, když jsem to nedala, jasně. Ale říkám, to by to nesmělo být pochcen, když se se mnou viděli, mačka se mi nic to nedělalo. A to, co vakání, už totiž lezlo krtem. Jsem jenom člověk do háje. Když se to tam zase patla. Nic, prostě mě vždycky hrozně fascinuje zelená palačinka. To snídaně znovu, prosím vás jenom, abyste pochopili, o co jde. Když já říkám patla, vy tady nic nevidíte, protože přitom koukám na televizi, asi ne. No, tak se zdá, že už můžeme jít. Je, to tady bude zase s těma kytkama. Až na to, že teďko tady máme kytky 3. Tak jo, mačkáme. Takže 3375. Tady je ta první část. 3375. A zbytek máme tady. Takže 9. Co? A nemáme to jít spíš zleva doprava? Logicky náhodou. Jo, logicky, když já řeknu logicky, tak mě zase nikdy neukamenujou. Prej jo, prej u tebe prostě logika nefunguje. No jak kdy? Takže asi 9. 6. No. Co? Ne. Tak zkusíme jenom 3-3-7. Tam toho si vůbec nebudu všímat. Jako já to tam vidím, ale asi si toho nemáme všímat. 9, pak už to bude vycházet snad. Co? To nechápu zase. A že byste mi tady napsali. A 3375. 3375. Nebudu to řešit, co zase dělám blbě. Prostě to namačkám podle té příručky a je to. Tady si to budeme stěžovat, když to je jednoduše, proč to dělat složitě. 7, 9, 6, 5. Nula, dva. A nejsem úplně idiot, co si nedokáže zapamatovat dvě poslední čísla. Co? Že její manžel nás hypnotizoval. Kanál hlasu. Mrtvý ženy, ježišmarja, já to totálně stíhám. Jasně, že nás hypnotizoval, my jsme šli do vás ženy, nechtěli jsme tam jít, pak jsme se utopili, že jo? Sunk into the mud, no, zase, vím prd. Šerif? Co je z tohle? Děti tady zvoní telefon, tak ho zvedni, ne? Takže já to nejdřív kouknu, jak to vypadá. Jo? Aha. Takže tohle. Tohle. No říkám. To je lepší právě nejdřív si to nechat projet, kouknout, co se tam objevuje. Přece to tam objevuje furt stejný. Než jít naslepo a kazit to. No jo, to by zase taky předtím nedošlo poprvé. Zdá se, že jsem chytřejší. Už prostě nějak člověk ví, co od té hry má čekat a už ví na ty fígle. Cože, kde to jsem? To byl zase nějaký šílený sen nebo co prej? No hele, já si myslím, že to tady nějak se vedu vyhrabat. No to je taky, by bylo jasně. Hele, já tak blbá nejsem. Já si myslím, že nejdůležitější bude jít od příručky až tady. Protože jsem došel, takže do tuté doby jako ještě nějak vím. Já vím, nebyla jsem v té hře nikdy nejchytřejší, to jste sami viděli na začátku.
celou dobu, já si myslím, že by mi to mohlo nějak dojít. Můžu vylézt nějak. Pomoc! Já nemůžu vylézt. To takhle, boha. Matthew, right? Your ID checked out. We're looking into finding your sister. No. Já koukám, jestli mu neteče z nosu krev, jestli nezhybnu si z nosu. Zdá se, že ne. Zvlášť. Matthew, že? Váš průkaz byl zkontrolován. Hledáme vaši sestru. Já bych se sestru řekla sestru. Zase jsem nějak zůstal v té angličtině. So what happened? How'd you wind up all the way out there? Takže co se stalo? Jak se ušel celou cestu až sem? Copa já vím? Já jsem se tady z ničeho nic objevil, ale to by byste nepochopil. Řekněme vám to takhle. Ten idiot mě zhypnotizoval, pak jsem spadl do té bažiny, přesto jsem byl naživu. Pak jsem žil přes ten most a najednou jste mi volal a pak jsem se objevil tady. Já vím, že to hrozně divně, ale takhle to bylo, prostě hypnoza. A hypnoza nemusí dávat smysl. Jo, asi takhle nějak. These are very serious charges against one of the most respectable citizens of Reed Valley. But some of these, huh? Nikdy by se nestalo, abych nerozuměla celé větě. No, tak teď se to právě stalo. Jo, seriózní napadení. No a Bennett. Oh, hey, Zach. I found Matt. Jo. He brought in something very interesting. Let me just step outside so we can talk. Jo. Jo, počkat, on měl ty noviny, že unesli ty lidi, nebo co? Bennett? Oh, hej, Zachu. Našel jsem Matthewa. Přinesl mi něco velmi zajímavého. Zůstaň venku, abychom si mohli promluvit. Jo, a ty tady zůstaň, ty možná. Nelíbí se mi to, jak se to vyvíjí. He attacked both me and a sister. Jo, napadl nás oba, mě i sestru. Cože, že by nás, kdyby ho neschodil do vody, mohl nás zabít, co kecáš ty blbe. That just doesn't add up, Zach. He found this journal with your handwriting. Jo, našel ty noviny s vaším psaním. I take it, you will detain him and bring him to me for behavior correction. Prej, přivedete ho ke mně, aby se choval správně. Co to kecáš? Ano. Here's what I want you to do. Tady je to, co chci, abyste udělal. A je. Musím zmizet. Takže plán B, jasně. Hlavně odsaď musíme zmizet, protože po nás pátrá policie. Teprve vás zetřím. Já potřebuji, aby třetí krán. Ne ten třetí. No ale vlastně, můžete to vzít takhle. Kdybych neměla trpělivost, tak bych přece nedohrála 20-hodinovou dvojku Lásovás, ne přece. A možná to u mě trvalo díl z mojí šikovností. Nebo já nevím, ale tady jde o to, že ta hra byla dost dlouhá prostě. Nějaký hry jsou fakt založen na tom, aby byl člověk trpělivý. A když nejste, tak jste v háji, tak to můžete jako mě celý rozflákat. Sleva $1. Ha. Zákran. Nestihli jsme to popadnout. Docela by mě zajímalo, co tam bylo. Tak a padáme. Jo. Hledají mě. Musím moc rychle vypadnout. Tady se můžu udělat to tam kulavní. Co mám udělat zase? All clear. Ha, všude čisto. No tam má kamera. A já už nemám moc času, takže nazdar, vidím se zase příště.